Tak právě teď je otázka, jak to také nazvat. Já jsem si sám pro sebe udělal dva výrazy. Říkám jednota horizontální a jednota vertikální, nebo jednota statická, jednota dynamická. No na terminu nezáleží. Člověk to musí stejně vysvětlit. Tak co je to ta jednota statická nebo horizontální? No to znamená, že všechny schopnosti lidské spolupracují k tomu, co dělám. Protože jinak je to nepřirozené, jinak je tam jakési násilí. Já vždycky dávám takový příklad, takový banální. Tak třeba jedno se skutečně stalo, dokončuji článek, musím ho dneska odevzdat. Tak jsem nervózní, jestli to skutečně dokončím. V tom okamžiku někdo zaklepe. No tak dále. Zrovna člověk, který chce něco, na co nemám čas. No tak bych nejraději ho vyhodil. No ale udělám skutek heroický a zapřu se a usměju se a řeknu, to jsem rád, že jste přišel, posaďte se a povězte mi, co máte na srdci a tak dále. Tak mě pochválí, že jsem se zapřel a že jsem dokázal, ale cítím, že ve mně je jakási nesrovnatelnost. Z jedné strany tedy ta dobrá vůle tu byla, byl tu dobrý úmysl, ale byl ve mně jakýsi rozpor. A člověk nemůže věčně žít v rozporech. Pak konec konců i ten druhý to může někdy vycítit, že je to přetvářka, že to je násilné. Aby to šlo ze srdce, musí tam být všechny schopnosti. Ten Teofan Zatvorník to přirovnává asi tak, to máš, jak když čteš nějaké drama, například Hamleta. Tak když to čtu za stolem, tak tomu dobře rozumím, ale je to něco úplně jiného, když se to vidí na jevišti. Když je tam všecko, je tam ten celý člověk. A když je tam celý člověk, tak najednou ta věc je krásná. Člověk v člověku nejsou rozpory. A proto tedy, aby věc vycházela ze srdce, musí tam být celý. Musí tam být celý. A když vezmeme, teď to je vlastně otázka takzvané ignaciánské meditace. Ta říká tedy, že si jim závit kousek evangelia a teď si to představit, uvážit o tom rozumem, rozhodnout se vůli, cit a rozhovor, aby to byl skutečně zasažený celý člověk. Tak to je ta jednota, které říkáme statická, nebo které říkám statická, nebo je horizontální, kde v tomhletom okamžiku já jsem celý v tom, co dělám. A to samozřejmě je pro nervy úžasně výhodné, protože člověk není rozložený, soustředěnost je spontánní, není vůbec potřeba nějak násilně se nutit, protože v tom celý člověk, když se celý do něčeho zakouká, tak ho nemohou od toho odtáhnout. Naopak musí se dělat veliké násilí, aby se z toho dostal ven. Tedy takhle by měl být člověk. Ale teď je tady druhá otázka. Co jsem já? To, co jsem dnes, anebo co jsem byl včera, nebo co jsem byl před 10 lety, nebo co budu za 5 let? Člověk se také mění. A co jsem vlastně já? Co jsem vlastně já? Tak říká se, čte se v knihách, že Pán Bůh bude soudit člověka podle posledního okamžiku. To by bylo hezké, kdyby ho soudil podle posledního okamžiku, ale možná, že budu právě sklerotický a možná, že budu říkat nesmysly. Na východě měli spíš srovnání s váhou, kde na jedné straně jsou dobré skutky, na druhé straně jsou zlé skutky. Když je to tak v rovnováze, tak anděl Michael dá váhu víc na ty dobré, aby to Boží milosrdenství převáhlo. Ale pořád to je nějaká věc. Pořád to je nějaká věc. Tady je nějaká nejistota, že člověk se může velice změnit. Velice změnit. Když se nás připravovali k prvnímu přijímání, tak nám vykládali příklad, že nějaký chlapec, který byl čistý, hodný, dobrý, ve 14 letech se dopustil těžkého hříchu a dnes je v pekle. Když se to vykládá, tak většinou lidé se tak trošku usmívají. No a proč se usmívají? Přece samo v sobě je to jasné, za těžký hřích se jde do pekla. No a vidíme, že tam něco nesedí. A co tam nesedí? Je to tak snadné, aby člověk, který byl vždycky dobrý, najednou udělal něco zlého? Svatá Terezie Veliká říká, jak těžký život vedeme, nebezpečný. Vždyť v jednom okamžiku můžeme všecko ztratit. No ale přece jenom se o svatou Terezii nebojíme, že by se něčeho mohla dopustit v 70 letech. Protože člověk má jakousi stálost, strukturu. A tomu se říká stav srdce. On je takový, protože celá jeho struktura je, i když náhodou někdy malý omyl tam a tam, on je takový.
že se hříšný člověk obrátí, to je zázrak Boží milosti. Ale že by člověk cnostný najednou udělal něco zlého, to by byla jakási psychologická nemožnost. Je to možné, ale to je psychologická nemožnost. A proto tedy stav člověka, tomu říkáme stav srdce. Ale teď je potíž. Jak to poznáme, jaký je stav mého srdce? A to je otázka zpovědníku a to je otázka duchovního vedení. Víme, že na západě zpovědníci jsou vychováni k tomu, aby rozlišovali, jaké jsou jednotlivé skutky. Tak tento skutek je vážný, tento skutek je lehký hřích, toto je jenom nedokonalost. A když se zeptáme, a jaký jsem já před Pánem Bohem, no tak řekne, to já bohužel nevidím, to já nevidím, chlapče. Já mohu jenom posoudit, jaký skutek děláš. Ten skutek je takový a takový, jaký ty jsi před Pánem Bohem, to já nevím. A tihleti východní starci a ti duchovní otcové, ti měli takzvanou kardiognozii, četli v srdci. Říkají četli v srdci jako v otevřené knize. Když to jsou na západě Padre Pio nebo Don Bosco, který říkal chlapcům vždycky, jaké hříchy mají. Teď celá otázka je, mají to všichni lidé, anebo to nemají. No všichni máme jakousi takovou intuici. Zá ženy to mají. Mě říkala jedna, že vždycky, když někdo přijde, tak já například neposlouchám, co říkám, jenom poslouchám zvuk hlasu. A říkám tomu člověkovi, nevěřím a tomuhle věřím a nikdy jsem se nesklamala. Může se člověk tomu takovému citu, že takový spontánně se na někoho podívá a řekne, no, moc mu věřit nebudu. A jinému zase naopak okamžitě věnují důvěru. Může tomu člověk tomu citu věřit, anebo ne? A na to dávají odpověď. Je-li srdce čisté, tak pak toto vidění je čisté. Když tam špatné náklonosti, tak to ještě jako poškozené oko, to vidí špatně. Tak když si očistíš vlastní srdce, tak budeš číst v druhých jako v otevřené knize. A nepovažovali to vůbec za nějaký zázrak. Říkali, to je přirozený stav. Pán Bůh nás stvořil, abychom jeden druhému chápali. Abychom jeden druhého chápali, abychom si navzájem rozuměli. A když se srdce očistí, tak si najednou vidí ty druhé čte v nich, pochopí je a také pochopí Boha. Říkají to, čisté srdce to je jako studánka, ve které se odráží nebe. Stačí, aby tam se ten člověk podíval, poněvadž to je ten nejkrásnější obraz Boží, lidské srdce. No a teď pořád se mě ptají, je to skutečně zázrak, anebo to není zázrak? Je to doopravdy zázrak, anebo to není zázrak? A říkají, no není to zázrak, je to pomoc Boží, milost Boží pomáhá, ale zázrak to není. A já jsem četl jednu zajímavou knihu, která tedy se zázrakem a s křesťanstvím neměla nic společného. Jednou mě padla do ruky knížka, to byly to vzpomínky nějakého kanadského policistu, který dělal službu tam u Indiánů až blízko polárního kruhu. A ti Indiáni mají pověst, že jsou to hrozně hrubí lidé, pač málo mluví, jen tam vždycky zakřičí. A pak druhá věc, když se ožení, tak nikdy nepromluví na ženu. A tak oni říkají, to je hrozná věc. Nikdy nepromluvit na ženu. Jaká to musí být hrubost. A ten policista, který u nich dlouhá léta žil, ten říká, to je všecko palečné, vy jim nerozumíte. Ti dva lidé se musí mít tak rádi, že si rozumějí naprosto beze slov. A já to znám ze zkušenosti, ti dva se naprosto si rozumějí. Nepotřebují si vůbec mluvit, naopak slova by překážela. To je právě to, že láska, která očisťuje srdce, tak také otvírá srdce. Kdo miluje, tak chápe. A kdo miluje, tak nechápe. My tomu říkáváme v poznání, latinsky to bylo per connaturate, srodnosti. No, to je termín vlastně, který vyšel z přírody. Matka vždycky rozumí dítěti. A proč mu rozumí? Proč je má ráda. A tak je těžko obelhat matku, poněvadž skutečně vidí do srdce. No tak to je právě ta kultura srdce, která je ve východní literatuře velmi rozvinutá. Očisťování srdce.
aby bylo čisté srdce. A rozlišuji asketiku vnější, která je zachovávání přikázání a dělání dobrých a špatných skutků, a asketiku vnitřní, která se zabývá tím, aby se očisťovalo srdce, aby vidělo lidi a aby vidělo Boha.